Ahoj, dneska vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem se rozhodla vyčistit naši pračku, protože vlastně chci při komerčních pracích prostředků, které jsou právě plné plnidel, dráždí a tak podobně právě na bioruňácké prací prostředky, takže je potřeba, aby naše pračka dostala pořádný úkryt. Takže se na to určitě vrhnu, co v prvé řadě uklidím, utřu tu pračku zvenku. To znamená, vytáhnu si šuplík a vytřu ať už takhle ten buben a tak podobně. Já vám takhle rovno ukážu, je vidět, že opravdu ten náš šuplík, tady vidíte, jak je to tam úplně celé černé, špinavé. Tady jsem se vytáhla i přímo z toho šuplíku věci, takže to dám tady takhle do kýbla. Pro ty z vás, kteří máte tu možnost, tak doporučuji si i vyndat hadici z pračky, kterou vyčistíte, taky naložíte třeba do agenta a tak podobně. Další, co se z pračky, teda ještě společně s šuplíkem vytahuje, je vlastně filtr, který je pod pračkou. Takže ten taky vytáhnu, jestli se mi to teda potom podaří. A následně teda všechno utřu. Vlastně náš filtr u pračky je tady dole. Mám tady nachystanou hadru. Vidíte to? Dívejte, vidíte, kam je z toho voda. Takže tu tady chytnu. Tak, počkáme, až z toho vyteče voda a vytáhneme ten filtr. Tak, filtr se mi povedlo vyndat. Podívejte se, jaký nános těch plnidel a všeho možného na tom filtru je. Takže společně s šuplíčkem ho dávám takhle. Ho dám takhle do kýbla, nasypu tam odměrky. Lukášku, prosím tě, nechoď mi semka, ať mě tady nespadne. Nasypu tam zhruba 2 odměrky agenta, dám tam zhruba 2 litry vody, aby se mi to celé odmočilo a tak podobně. A nechám to teda účinkovat, tak si mi to vyčistí. Tady, když vám ukážu, co mě vyteklo z té pračky, společně s tou vodou. Podívejte se na ten hnus, co mi tam vytekl. Takže určitě doporučuji pro ty z vás, kteří máte i možnost odšroubovat zezadu tu pračku, tak určitě taky doporučuji, ať se tu pračka pořádně vyčistí. Takže na to se teďka vrhnu, tady mi leze hlava, na to se teďka vrhnu univerzálem, utřu tu pračku kompletně celou zvenku, hlavně nezapomeňte na buben, zevnitř, zvenku, stejně tak jako tady na tu pryš, tady nevím, jestli vidíte, ale tady tu pryš, utřít pořádně. Spoustakrát se stává, že u těch praček je ta právě usazená voda a tak podobně. Takže pořádně utřít do sucha, to znamená i zvenku, tady přihrádku, teď je tam ta díra, ale i do přihrádku, kde bývá šuplík, tak i pořádně vytřít. A já teda jdu ještě naložit i, nebo dát toho agenta do toho kyblu, ať se mě teda odmočí, vyčistí i ten šuplík, i ten filtr. Tak jdu na to. We'll be right back.
utřenou, upozorňuji hlavně tady, jak máte ten šuplík, tak nahoře dávat opravdu pozor, je to tam hodně špinavý, takže jsem opravdu musela to tam pořádně vyčistit v tom šuplíku. Jak vidíte, prošel mě šuplík kompletně agentem, i filtr mě prošel, takže všechno mám krásně čistý. Když to vrátím zpátky do pračky a pak vám teda následně řeknu, čím a jak vyčistit teda pračku zevnitř. Opravdu za sebe, já teda bohužel pračku nemůžu odšroubovat a třeba to dát do vany, ale pro ty z vás, kteří to máte třeba možnost si odpad odšroubovat a třeba nasměrovat se ho do vany, abyste viděli ten nepořádek, který z té pračky potom poteče, tak určitě doporučuju. Stejně tak jako doporučuju to ošroubovat a vyčistit i konec té hadice. Opravdu si myslím, že tím, že ten filtr byl hodně špinavý, tak u nás i ten konec hadice bude hodně špinavý. Ale bohužel tu možnost ošroubovat pračku a dát to do vany bohužel nemám. Takže určitě pro ty z vás, kteří tu možnost mají, tak určitě doporučuji ošroubovat, vyčistit vlastně konec té hadice a nasměrovat to do vany, abyste viděli ten nepořádek, který vám všechny teče z té pračky. Tak já to tam jdu vrátit a následně vám teda řeknu, jak tu pračku vyčistit a kterým přípravkem. Tak, mám to všechno našroubovaný, vrácený zpátky do pračky a teď se teda vyhneme na vyčištění pračky od těch plnidel a od té komerce. Co na vyčištění pračky teda použít? Je to tento čistič pračky. Pokud hledáte kód, tak kód je 3013. Doporučuji, pokud přecházíte plnohodnotně z komerce na Eurunu, koupit tyto přípravky aspoň 2 až 3, protože vlastně v první řadě vám ta pračka vyčistí ten nepořádek, takže od těch plnidel a tak podobně. V tom druhém případě už to vyčistí opravdu pořádně do čistá. Samozřejmě záleží, jak moc máte zanesenou pračku, proto doporučuji, abyste si hodili tu hadici do vany, abyste to viděli, jak moc špinavá voda z toho teda teče. Já jsem si teda zatím koupila 2, s tím, že to teda budu pozorovat v pračce, jaká ta voda je, jestli je teda čirá, nebo je třeba hnědá, zelená a tak podobně. Tak, nelekněte se, když vytáhnete vlastně, nebo otevřete tu krabičku, tak je to takový to velký pytlík. Opravdu kompletně celý ten pytlík se sype do pračky. Takže já to takhle otevřu a tady mám teda tak momentálně jenom manikurní nůžky. Tak, celý ten pytlík vezmu a celý ten pytlík vysypu do té pračky. Tak, sypu to teda do bubnu, žádný šuplíky, ale přímo do bubnu. Pračku zavřu, zapínám program, doporučuje se 60 až 90 stupňů na kompletně celý teda ten program a hlavně bez předpírky. Takže já teda v prvé řadě dám na 60, nechám tam kompletně celý ten program a zapnu pračku. Hlavně i píše tady přímo na tom papíru, nebo na té krabici napsané přímo, zapněte pračku a nechte běžet celý prací cyklus, včetně máchání a hlavně teda bez předpírky, takže určitě to dodržovat to, co je napsané na té krabičce. Pro ty z vás, kteří si říkáte, že je to asi kravina, že na co budu kupovat a tak podobně, že třeba čistíte pračku kyselinou, citronovou, octem a tak podobně. Určitě to nedoporučuju, protože když se zamyslíte, tak zaprvé to nedoporučuju přímo výrobci praček. Za druhé třeba, když vezmu konkrétně ten ocet, tak ocet obsahuje karamel. To znamená, že vám to barví to prádlo potom zůstávat vlastně v té pračce a barví vám to prádlo, tmavne vám to. Určitě vám tady potom dám i nějaký pozitiv, nějaký rozdíl právě mezi tímto čističem pračky a rozdíl mezi čištěním v octu, v kyselině citronové a tak podobně. Takže určitě všemi deseti doporučuju tady tento čistič pračky. A jak jsem říkala, určitě koupit aspoň 2 až 3, takže jakmile mi dopadne tato válka pračky, tak tam nasypu znovu ten další a nechám to vyčistit a následně se teda vrhnu na praní prádla. O to vám teda určitě taky natočím nějaké video, jak se dávají euroňácké přípravky, kolik se tam toho hlavně dává a tak podobně, takže se určitě máte na co těšit. Tak, já zapínám teda pračku a budu čekat, jaká voda mě teda z pračky poteče. Nebo teda spíš já to uvidím v bubnu, ale jak jsem už několikrát zopakovala, určitě doporučuji dát hadici teda do vany, abyste to viděli.
Tak já vám teda děkuji a ahoj.